V blogu jsem říkala, že do projektu jsem šla s nadšením. Mé nadšení ani po půl roce neopadlo, ba naopak. Projekt a výuku z tablety hodnotím stále pozitivně, i přes fakt, že tomu obětuji většinu svého volného času. Díky projektu já i děti získáváme cenné zkušenosti v oblasti moderních technologií. Velice se zvýšila kreativita a samostatnost dětí. Nezřídka kdy objeví na obchodu Play aplikace, které můžeme později společně zapojit do výuky a díky tomu výuka dětí mnohem více baví a oproti standardní výuce je pro ně zajímavější a přínosnější. A tak společně naplňujeme Komenského vizi Škola hrou. V letech ve výuce myslela dřív, než jsme je začali používat. Abych řekla pravdu, tak jsem nebyla úplně nadšená, protože jsem si myslela, že strávíte už tak dost času u počítače a u televize a přišlo mi zbytečný ty tablety mít ještě ve škole. A co si o nich myslíš teď po těch 3 měsících? No tak teď jsem k ním o něco milosrdnější. Myslím si, že si s nimi užijete docela hodně zábavy, že se dají ve výuce docela dobře použít. Ale pořád si ještě myslím, že tablet je pouze prostředek, jako forma toho učení a že strašně moc záleží na tom obsahu, co se prostřednictvím těch tabletů učíte. A že tablet není věc samospásná, že byste dětem rozdali tablety a bylo hotovo a oni se zabaví, ale že je strašně důležitý, co vám paní učitelka připraví a jakou formou to pro vás udělá, aby jste pracovali. Takže si myslím, že vám to pomůže v tom, že vás to učení mnohem víc baví, ale taky záleží na tom, co se učíte. Že děti práce na tabletech velmi baví. Motivující je tvorba prezentací, při kterých mohou uplatnit své nápady a vyhledávají informace. Tyto zkušenosti se určitě později projeví při práci s počítači a při prezentaci v různých předmětech. Na používání tabletů ve výuce máme půl roku, tak zkus říct, v čem to třeba pomáhá a podobně. No, když jsme ještě tablety neměli, tak jsem myslel, že jsou jenom na hraní. Ale teď jsem zjistil, že to není pravda. Máme tam spoustu výukových programů a je to lepší kvůli tomu, že jsme všichni větší parta a motivují ty tablety. Nejvíc mě bavilo, když jsme si mohli vyzkoušet Joulinku, že jsme se i u toho něco naučili a že teď to všichni umíme líp. Je to lepší a zábavnější. A co se ti nejvíc líbilo z toho, co jsme dělali? Projekty, materiály do výuky a podobně? Tak mně se asi nejvíc líbí, když děláme kreativní dílny a nějaký projekty, třeba Kahoot, když máme třeba nějaký testy, přes paní učka nám to pustí a my to děláme a to se mi asi nejvíc líbí. A je něco, Adelko, co se ti nelíbí, co bys nechtěla dělat? Asi ne. Myslím, že je to vážně zajímavější a zábavnější. Je to takový, jako že prostě se do té školy víc těšíme a všichni z toho mají větší radost. A co tě baví nejvíc na těch tabletech? Třeba z toho, co jsme dělali, projekty? Baví mě, když děláme k těm projektům editor videa, anebo když děláme testy v Kahootu. A je něco, co tě nebaví? Na co se třeba vůbec netěšíš? Ani ne.